to tak. DTO Racing tým reprezentuje Roman Švec, který usedl za volant, a vedle něj jako navigátor David Karel. K prvním metru usmívá se a vyráží. Kluci, dojďte včas a hlavně... Come on.
se jezdit. Jede to? Jede to? Maliko, ty už zase máš hrachu. Jo, ty se vyhrábneš. Ještě tam někdo stromeček. No, my jsme přijeli do hrách, ne? U kterého jsme stáli. Dobré, dobré. Předtím tady měl ten problém, ne? Ale já potřebuji.